Ahoj děti, strana 20 je zakončena pátým cvičením, které vyřešíme společně. Nejdříve si přečteme zadání. Přečti. Prohlédni si grafické znázornění a úlohu vyřeš. Čteme zadání téhleté úlohy. Na obrázku je graficky znázorněno, Kolik žáků chodí do prvního a kolik do druhého ročníku? Do kterého ročníku chodí více žáků? Tak otázka je hned pravítko. Já potrhávám, jakou, už mě napovídáte, červeně, tak a vrátím se na černou. Takže. Tady je znázorněno, kolik chodí do prvního ročníku a kolik do druhého. Takže do prvního 10, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, čili dvě desítky, šest jednotek, 26. A to, že žáků, to si budu pamatovat. Do druhého ročníku dvě desítky, čtyři jednotky, 20. A já mám porovnat, do kterého ročníku chodí více žáků. Takže 26 je více nebo méně než 24. Desítky mají stejný počet, ale jednotek je tady více. U čísla 24, čili u prvního ročníku, je větší než 24. Tak, a teďka zpátky k otázce, do kterého ročníku chodí více žáků? Více žáků chodí do prvního ročníku. Tak, jdeme na to. Hele, ale už tady nemáme pomocné linky, ale je tady taková modrá část, tak ta bude asi nahrazovat druhou pomocnou linku, takže tam se budu držet z velikostí velkého písmene. No a malé bude někde v polovině této části. Takže více žáků. tak Velký písmeno na začátku je ty. Takhle. Více ze spoda, více měkké i. Více žáků. Jenom do poloviny žá. Žáků. Chodí. Tady měkké i. Dítiní. Cho. Dí. D. Nějaké dlouhé i. Chodí. Do. A teďka pozor. Tady je napsáno Prvního slovem, ale tady vlastně tu jedničku s tečkou můžu také přečíst jako prvního, první ročník. Takže já to udělám jednodušší. Mně se nechce psát tak dlouhé slovo. Do prvního jednička. S tečkou ročníku. Ročníku ročníku a na konci věty. Tečka. A teď jsem zvědav, jak to vyřešili. Jo, tak oni tady dopsali ty žáky. Bylo tam dost místa, klidně. Porovnávali a teďka pozor, tady je jiná odpověď. Do prvního ročníku chodí více žáků. To je taky správně, jenom trošku jinak přeházená slova. Takže až to budete teďka dělat, tak si vyberte to, co vám víc vyhovuje. Jenom bych třeba tady doporučoval místo slova prvního napsat jedničku s tečkou, protože to sečte úplně stejně.